Kalé, to mám v hlavu. Natočit. Proč jsem tak blbej? Začíná grilovací sezóna. Přišel nám jarní Brixton. Já dám otvírák. Ale mohl by tady být. Tohle to je totiž taška od Brixtonu, která má vevnitř termoizolační vrstvu. Je to na plechovky piva, nebo kuly, nebo čehokoliv, co si potřebujete vzít na pláž, nebo někam k vodě. A vám zůstalo pití krásně studený. Takže měl by se tam vejít nějaký sixpack. Já jsem tam dal provizorně tady ty excelenty. Ještě pořád jsou zamlžený. Takže za mě je to otestovaný dobře. Jenom ten otvírák mi tam chybí. Je to voděodolný, to znamená asi i zvenku, i zevnitř. Je tady přední kapřička na Bluetooth reproduktor. To je taky docela dobrý nápad. Jo, vypadá to takhle, je tam taková stříbrná folie. Ještě je tady jedna kapsa. Další kapsa je tady na boku, ale to už jsou takový, že nejsou zapínací, že z nich může něco vypadnout. A tady je logo. Tuhle tu cool věc jsem chtěl objednat už tak 3 sezóny, ale nikdy jsem se k tomu pořádně nepřiměl, protože vždycky přemýšlím, kolik je bláznů, jako jak dost to koupí. Tak to je na vás. Máme podle mě tak 2 nebo 3. Já si myslím, že to stálo za tu srandu to objednat. A pojďme se kouknout, co tady mám za kšiltovky a oblečení od Brixtonu, co jste ještě neviděli. Rozdělím to na headwear a oblečení, to mám za sebou. Je to pár kousků oblečení. A čepice rozdělím na structured a unstructured, to znamená, že to jsou takový snebekový deadcapy. Například vám ukážu ty pevný, protože to vás zajímá určitě víc. Tady je takový tracker s rovným kšiltem a s pevněným čelem. Brixton dělá to, že ty kšilty dělá 2 druhy. Jeden je buď takhle kulatý, což znamená, že je hodně kulatý i na čele, docela dobře to sedne, takový hrnec. A potom dělá takový hranatější tvary, tak jak jsem vysvětloval třeba u New Era. Tak tohle to je takový all black. A ten kšilt je kulatější. Pak tady mám třeba ten hranatější. To je nová barva tady toho designu Out. Taková hořčicová. Pak je tady další se síťkou. Že jsme takový design už asi měli. Ale barvy jsou nový. A tohle to je nová barva toho Indiana. Tak, potom tady mám takovýhle box loga. To je ten hranatý kšilt. Brixton Company na takové nášivce. Navy a dvoubarevná burgundy se shadow. Asi bych vám mohl ukazovat, jak to sedí, ale není to nic special, spíš vám ukážu potom ty unstructured ukážu určitě. Ještě bych to mohl mít pevně stažený a trošku by se to utáhlo. Tak to je ta, to byl ten kulatý kšilt a rovnej takhle. To už je další design, to je zase zpevněný čelo a je tam síťka, už taková teda síťka. Pěna, jak bývá na trackerech, zase tam je síťka vzadu. To teda pro takový mačkací. A vlastně jediný, co to zpevňuje, je ten molitan. Jo, tady vevnitř není žádný zpevnění, ale přitom je to docela pevný a rozhodně bych to neoznačil jako unstructured, protože to drží. Tak to jsou 2 barvy, navy a burgundy. Další 2 síťovky, to už je docela příprava na jaro, no, ale ono začíná být hezky.
s vlajkou, zase dvoubarevný, jedna je celočerná, druhá je dvoubarevná. Jo, počkat. Tady jsou se síťkou jenom tyhle ty dva panely naproti sobě. A vzadu je bavlna, to je hodně zajímavý, to se mi líbí. Speed Service. Takovýhle, jenom s takovým potiskem. Mimochodem ta vlajka, tady to, to byl taky potisk, takový hodně vystouplej, 3D. A tohle něco podobného. Zase je to zpevněné jenom ten molitan. Tyhle jsou o něco vyšší, tyhle ty kšeltovky. No a teď tady mám ty Unstructured. Docela mě baví. Jsou tam zase různé výšky. Třeba tohle je úplně brutálně nízký. Je tam i Unstructured kšelt, takže se celé hýbe. Vzadu je strapback. Můžeme ho vyzkoušet, ať se zasmějem trošku. Ono to na mě je hodně málo hluboký, takže já se nevidím. Docela se mi líbí, jak to sedí. Tak to je Navy, pak je tady... Pardon. Zelená, oliv a takováhle šedá. Tak to je hodně mačkací čepice. Má tady vlaječku Made in USA, která odpadla, protože jsem to moc mačkal. Nebo kde byla přidána? Pak je tady o něco vyšší profil s nějakým takovým psem, voříškem, zhuleným a červený oči. Zase olivová a černá, ta černá je trošku sepraná, není totál černá. Trošku vypadá vyšisovaně, tady vevnitř je síťka, už to má pevný kšilt. Tak, to vypadá takhle. Takový A-frame. Pak je tady... něco podobně vysokého. To čelo tady drží trošku míň, protože vevnitř není ani ta síťka. A je tady lebka prolezla hadem. To je hodně mačkavá koruna, ale vzadu se mi líbí, že je snapback. Tak tu stopro taky vyzkouším. A je tady ještě v takové camel copper. Tak je to měděná barva. Jestli copper anglicky měď. Doufám, že jo. Brixton Worn Wash. To je mimochodem Brixton, když otevřete katalog, tak jsou úplně magoři do různých sepraných materiálů a tak. To si ukážeme na těch tričkách. Třeba od nich nosím tričko, který je sepraný právě. Tomu říkají Worn Wash. Wash. Worn Wash. A ta čepice je z toho samého. Takže to vypadá takhle. Ten kšelt bude i trošku natvarovat. A poslední, co tady mám, je taky unstructured, ale vevnitř je síťka. Můžete vidět. A je tady takový plná šivka Brixton Manufacturing Company. Je to černý a zelený. Ty tvary mě hrozně baví. Máme, vyfotil se v tom i Dave. Je to na shopu a myslím si, že jako hodně dobře sedějí tyhle ty. Přesto ještě unstructured, může to vypadat všelijak, tak sedějí fakt dobře. Tady vrátím k mojí dámské ne. Tak teď vám ukážu to oblečení. Je to jenom pár kousků, ale jsou takový, co stojí za to, co už mám vyzkoušený. Já třeba sám jsem nosil tohleto tričko. Nevím, jak to bude vidět. Nechci, aby se mi to rozostřilo. Tak tohle tričko je z French 4 materiálu, to znamená, že vevnitř je takový ten úplet, je docela těžký, vysoká gramáž. Má raglanový rukávy, to znamená, že ten šef je tady, že jde vlastně od krku do podpaží, takže vám to rameno tak splyne s ramenem. A v pase je takhle stažený, nebo má tam tady ten lem, který není pružnej nebo elastický, ale zasekne se vám třeba o kalhoty. A
Co je trošku zajímavý, je ten materiál, který nevím, jestli tady bude vidět, spíš doufám, že na fotkách. To French, vy tam vidíte tu, ten úplet, to French 4, a ono je to jakoby přebroužený, že z toho trčí taky jakoby chloupky. A je to hrozně jemný a je to hrozně pohodlný a nic jemnějšího jste na sobě ještě neměli. Já nosím v takové burgundy, ale tu jsem neobjednával, protože je hrozně rezavá. Pak tady mám svetr. Já se podívám, z čeho je vyrobený. Pravděpodobně to bude klasika akryl. Bavlna. Stopro bavlna. Je příjemný celkem na dotek. Má takový větší oka. Asi na fotkách bude vidět mnohem líp. Má trošku stažený rukávy. Má stažený takhle pás. No a pak tam jsou dvě bundy, které... Já vlastně nevím, jestli jsou úplně stejný, ale řekl bych, že jo, že to jsou dvě barvy. To je taková baseballka. Nebo work jacket možná. Jako rozhodně to není university jacket, protože je z pevného kanvasu, z takové celtoviny, třeba že by mohla být i nepromokavá, ale to když tak přečtu ještě v katalogu a napíšu vám to. Je tady masivní kovový zip, má takovou šňůrku na konci, která je pogumovaná. No, je to vlastně jedna vrstva, není to ničím počitý, takže pokud už to chcete nosit, tak možná větší, na vrstvě to s nějakým ještě jiným svetrem nebo něčím. A jinak, když začne být teplej, tak myslím, že i tady ten kanvas zahřeje. Na té druhé barvě to asi bude patrnější, jak to vypadá. Má to vlastně kolem krku, klasický žebrovaný lem. V pase taky, trošku další. A zase to je sepraný. Na té černé to nebylo tak vidět, ale na tady té olivové je to úplně super. Kluci, co to rozbalili ve skladu, tak hnedka ráno psali. Přišel Brixton, kvalitnější hadry jsme nevěděli víc toho. Tak na to, zatím nemám úplně odvahu objednávat toho nějak víc, ale bylo by to samozřejmě skvělý. Tady vevnitř je taková obrovská kapsa na vnitřní straně. A jinak jsou kapsy takhle ze strany hezky nenápadně slemovaný. To je celý, žádný branding, nic, prostě jednoduchá super bunda. Rozloučím se s váma face to face. Čau.